Prochází zámostím, které už se nejspíš nikdy nevrátí do svého původního života, nebo minimálně ne v dohledné době. Po vašem boji se zhoubou do ulic míří stále víc vojáků, kteří sem přichází z hlavního města. Nicméně tvým cílem je hostinec, ve kterém je ubytovaná šestice trpaslíků, se kterými jsi se rozhodl mluvit. V tu chvíli už jsi před jejich dveřmi a asi nejistě přešlapuješ. Asi nejistě přešlapuju. Tak zkusím asi. Chvilku se nic neděje, pak uslyšíš bouchnutí a jenom se rozrazej dveře a ty tam vidíš toho trpaslíka, který původně na vás mířil kuší z hradby. Je to ten nejmladší z nich. Kouká na tebe. Burgáš! Správně. Ty jsi přišel! No ale to je výborná zpráva! Opravdu? Pojď dovnitř, chlapče! No, chlapče, teď jsi starší než já, pojď dovnitř! Jak ti mám vlastně říkat? No tak jak jsi řekl. Já nevím, jak se teď nevyznám v etiketě. Ty vlastně jsi jakoby vyhnaný, ale zároveň jsi starší než já a jsi lepší než já. Já jsem jako jenom kovák, že jo? Já si teprve čekám na místo mezi válečníkama a teďkon jsem z toho úplně zmatná jedno, pojď dovnitř! Jak říkáš? Vidíš, no tě uvede prostřed do místnosti, kde u stolu sedí trojice trpaslíků, přičemž v čele sedí Vanrak Ledovrach, což je ten kapitán, který s vámi potom rozumně mluvil. Jasně. A nakonec se střískal teda s Ruprechtem. Zajler, nebo respektive ten kovák, který se ti představil jako Zajler, dejme tomu, tak běží k tomu stolu. Kapitáne, vyhrál jsem, on přišel! No a tak se opírá. Vytáhne měšec. Fajn, mladý. Tak běž. Vítej, Burgáši. Zdravím tě, Vanraku. Ty asi víš, proč jsem přišel. Podle toho, jak jsem tě poznal, tak mám dva tipy. Zkus. Buď nás všechny přišel zabít. Zajímavý ty. A nebo jsi přišel mluvit s Prospektorem. Dnes to nebude zabíjení. Nerad bych zabíjel své vlastní. Ale rád bych mluvil s Prospektorem, přesně jak říkáš. To, o čem jsme se bavili, a to, jak to nakonec dopadlo, nevrhá dobrý stín na mou pověst a na mou čest. Myslíš, tu věc nebo tu situaci, já si teď přesně úplně nevybavuju, protože přece jenom jsem byl pod obraz, ale to, co si vybavuju, jsou velký červený oči vysokýho čokla, jak mi vrčel do obličeje zhruba z této vzdálenosti a druida, který říkal, já jsem říkal, ať už sem nikdo nechodí. Tak jak to říkáš, to možná mohlo být, ale já už jsem tam nebyl v té době. Každopádně, ano, dobrá, neudělal jsem úplně správnou věc, ale strašně mě ten Prospektor naštval. A ty víš moc dobře proč. Takovej už on je. Nicméně ho potřebuju k tomu, abych se třeba mohl ještě někdy podívat do království a se svou rodinou. Což momentálně kajícně přiznávám. Neudělal jsem správnou věc, ale jsem čestný trpaslík a rád se postavím tomu, co mě čeká. Až to říkám, možná až nerad, omluvím se mu. Jen málo trpaslíků dokáže pronést tolik věc za sebou a ještě těmito slovy. Já z toho cením. Musím říct, že kdybys nebyl vyděděnec, pár takových lidí by se mi v sekeře hodilo. Ale zatím seš. Tak támhle ty dveře, Burgáši. Zkus s tím něco udělat. Rád bych nebyl vyděděnec. Třeba to vyjde, třeba ne. Naučil jsem se s tím žít. A není mi tu špatně. Ale možnost vidět svou rodinu
a získat tu čest zpátky, aby mě brali všichni, tak jak tady vlastně říkáš ty a tady ten mladý viděněnec, vyhnanec. Zajler. Kovák ještě. Ještě kovák. Taky jsem kdysi byl kovák. Ty taky? Ano. To byly časy. Všichni jsme byli. Čekání na to ještě uznají trpaslíkem a válečníkem. Já jsem dobrý válečník, ale nikdo z vás mě neuznává. Možná po tom, co se stalo, trochu jo. Řekni mi, Borgaši, jaký to je tak dlouho žít bez možnosti ukázat hrdě svoji sekeru a říct: já jsem ocel, Borgaš. Se nedokážeš představit, jaká je to potupa, to nemoc říct. Před nikým, před vlastním druhem, před těma hrdýma trpaslíkama, před tím, co jsme bojovali, co jsme dokázali. Teď se na mě díváte z vrchu, jako na nějakého vyvržence, vyvrhela. Dobře, stalo se něco. A já jsem dobrý bojovník. Já s tou sekerou umím zacházet. A to mě... Nedokážu si představit, jaká je to potupa. Ale tady ve světě lidí jsem našel přátelé. Ať je to divné. Pomáhám, kde můžu. Snažím se, aby aspoň tady, v tom světě, mě brali takového, jaký jsem. V království, ať už to bude teď nebo za 50 let, si budou říkat: Borgaš, hrdina. A je jedno, jestli budu vyvrženec nebo ne. Království se o mě bude mluvit tak, jak tak. A můj syn a moje žena na mě budou hrdí. I když je třeba nikdy neuvidím. Ale budou vědět, že Borgaš není žádný vyvrženec, ale že se snažil celý život dělat jenom to, aby na něho mohli být trpaslíci a jeho rodina hrdí. Velká slova, Borgaši. Mě je dokazovat nemusíš. A věř mi, že Prospektorovi taky ne. Ale on tu nezastupuje jen sebe. Zastupuje tady naše tradice, naše předky. To jim bys to měl dokázat. Jen mu to běž říct. Díky za ten rozhovor. Určitě bude štěstím bez sebe. To si taky myslím. Já jdu zapít, že jsem prohrál tu blbou sázku. Přišel jsem. Vstoupíš do vedlejší místnosti, kde má rezidenci Prospektor. Tak, jak jsi ho viděl předtím, teď nevypadá. Nemá na sobě zbroj, vypadá, jak kdyby přišel z koupele a je oblečený do klasického trpasličího vycházkového oděvu. Pokud něco takového máte. Zkrátka bez plechu. Sedí za stolem a vyplňuje papíry. Ve chvíli, kdy vstupuješ, tak zvedá pohled. Tak on se vrátil. Ano, vrátil jsem se. Přišel si osvětlit nějaké věci, Borgaši? Tak mluv. Ač nerad, tak přiznávám, že jsem svým chováním mohl nějakým způsobem možná nalomit tvoji důvěru po tom, co jsme se tak hezky porvali, že? Ty jsi lhal, Borgaši. To neříkej, já jsem nelhal. V čem jsem lhal? Řekl jsi, že druid je v dobrém rozmaru. To je před zraky našich předků velice těžký provinění. Tak to mi vysvětli. Lež! Není náhodou čest tou nejzásadnější věcí, kterou jako trpaslíci uznáváme? Není to právě ta, ne síla, ne odolnost, ale čest. Pravdu mluvíš, Prospektore. A já, ač nerad, tak přiznávám, že jsem se nezachoval úplně čestně. Leč jsem k tomu měl důvod, který taky nebyl úplně čestný. Trochu má ješitnost a mé ego utrpělo v boji s tebou. Hlavně tím, co jsi říkal. Ano. Nicméně, máš pravdu.
Já jsem se teď přišel za tebou omluvit. Za to, že jsem lhal a že jsem zklamal tvou důvěru a důvěru tvých společníků. A věřím, že se stále můžeme domluvit na té naší úmluvě a opravdu je mi to líto, co se vlastně stalo. To jsou slova, která by před tribunálem předků mohla mít váhu. Ta slova, která jsem ti říkal, totiž mohou zaznít, pokud se jim nedokážeš postavit s klidem a rozvahou, tak nemá absolutní smysl, aby ses o to vůbec pokoušel. Ty ale vůbec nevíš, jaké to je? Ne. Vůbec nevíš, jaké to je po tolika letech potkat 6 trpaslíků a ještě potkat 6 trpaslíků, kteří na tebe a na mé přátele míří kušemi a možná by je chtěli zabít, což by se samozřejmě nepovedlo. Ale netušíš, jaké to je žít ve vyhnanství. Zjevně netuším, jaké je to stát se velkým válečníkem, protože jak už jsi říkal, já nejsem válečník. Já jsem jen nabubřelý trpaslík do šlechtické rodiny, ano, trpaslík, prospektor. Ale věř, že ať se trpaslík stane čímkoliv, ať už válečníkem, prospektorem nebo horníkem, tak do toho dáváme všechno. A pokud si tohle neuvědomíš, a pokud nezačneš brát vážně všechny pozice, které my trpaslíci máme, tak se k nám stejně vrátit nemůžeš. Navíc, pokud nedokážeš pochopit, v čem jsou tyto pozice důležité, co řekneš svému synovi? Možná si to nevěděl, ale on touží být prospektorem. Můj syn? Ano. Tvůj syn. Touží být prospektorem? Cestovatelem, hledačem hornin, znalcem. Chce poznat svět. Nechce válčit. Pouze válčit. Co mu řekneš? Řekneš mu, že je napudrovaný šlechtic, že si vybral špatně, protože čest velí být válečník? Tomu určitě neřeknu. Je zcela na něm, co si vybere. Jakou cestu. Protože, jak si řekl sám, každé povolání, které si trpaslík vybere, tak je důležité. Ano. Takže pokud chce být kovář, pokud chce být prospektor, pokud chce být válečník, jsem rád, že má nějaký směr. Nevím, co mu řeknu, pokud ho někdy uvidím. Ale jak jsem řekl už kolegovi, kapitánovi v předsálí, tak udělám všechno pro to, abych se dokázal do toho království dostat, abych ho mohl aspoň jednou vidět. A pokud se mi to nepodaří, a pokud mi v tom nepomůžeš, čemuž bych momentálně asi i rozuměl. Mm. Protože má slova k tobě ohledně toho, že jsi pouze prospektor, šlechtický syn. Mě v tom boji utvrdila, že to asi jenom tak nebude. Byl jsi tvrdý protivník a to já uznám. No vyjde. Nicméně, jak říkám, jedna věc je jistá. Ať už se díky tobě dostanu do království, nebo před svou předku, anebo se to nestane, tak budu celý život dřít na tom, aby se v království vědělo, že jsem Borgáš, trpasličí hrdina, ať už v lidském světě, nebo v trpasličním světě, to je úplně jedno. A budou na mě moje rodina, nebo bude na mě moje rodina pyšná. Budu dělat všechno pro to. To, co se stalo teď, a to, že tady před tebou stojím a že se omlouvám, věř mi, že to je opravdu to, že mi na tom opravdu záleží. Protože toto bych já asi úplně normálně neudělal. Pochopil jsem. Něco se tu o tobě roznáší. O mě? Vaše země jsou lidské. Jsou prostořeké.
Což mě dostává k tomu, co s tebou chci probrat. Než se dostaneme k tomu, jestli a jak se budeš moct vrátit domů. Ta tvá sekera, jak už jsi říkal, je jen málo lidí, kteří ji nosí. Je jen málo těch, kdo ji dokáží vykovat. To je pravda. Kde jsi sehnal tu věc, která dřímá v té sekeře? Esence se tomu říká. Norliho. Esence. Kde byla tahle? To je hodně, hodně vzácná informace. Ano. Co ty víš o Norlim? Když jsme se spolu bavili naposledy, viděl jsi, že existuje, ale že bys věděl o esenci? V poslední době v trpasličích zemích se spousta věcí změnila. Tu sekeru, kterou teď třímáš, v tuto chvíli nosí 200 trpaslíků. To je nemožné. Modrosvité. Z nich 35 dokázalo do té sekery vkovat některou z esencí. Pouze 15 dvě, pouze 2 tři a pouze jeden jediný z nás má sekeru kompletní. A to 5 esencí. Zdá se, že jsi přišel na to, jak je tam dostat. Ať už ti to řekl kdokoliv, musel mít spoustu informací. Máš pravdu. Bylo to spoustu informací a všechny jsou teď tady. Proto jsem zvědav, kde jsi sehnal tuhle konkrétní. Věř mi, že každá Norliho kovárna totiž střeží jinou. Naše nedávné objevy zjistily, že Norli hodně cestoval a tvořil kovárny, protože zjistil, že různé struktury železa, kovů a dalších surovin tvoří esence, které modrosvit dokáže přijmout, ale na každém místě jiné. O tom jsem četl. Ano. To je dobrá. Já si myslím, že před tebou už není dobré něco tajit. A není to, že bych chtěl něco tajit. Na svých putování jsem narazil právě na Norliho kovárnu. Na ostrově ohnivých draků. A. Kde jsem našel esenci mrazu. Zajímavé. Není to sopečný ostrov? Je. To dává smysl svým způsobem zvráceným. Zvráceným Norliho způsobem. Jak se ti povedlo ji tam vkovat? Víš, že je to utajovaná a velice neznámá informace. Podařilo se mi, poštěstilo se mi najít Norliho deník, Norliho zápisky. A tyto zápisky obsahují všechno, co je potřeba k tomu, abych mohl pracovat s tímto kovem a s těmito esencemi. A dokázal jsi to sám? Dokázal jsem to sám. Jak říkám, pouze 35 trpaslíků je to schopných aktuálně. Já nevím, jestli to víš, ale nebyl jsem jenom válečník, když jsem se učil v království. Můj otec byl kovář. Nějaké znalosti mám, ne moc velké, ale díky zápiskům a díky tomu, že vím, co dělám, se mi podařilo vložit esenci. Není to úplně bezpečné, ale podařilo se mi to. A navíc moje sekera má ještě další vlastnosti. Ty se samozřejmě mění s přidávanými patrně esencemi. To mi řekni, jednu věc by mě zajímala. Sekera se ke mně nějakým způsobem někdy by připoutala v tom ohledu, že pokud potřebuju proseknout něco magického, můžu jí propůjčit své životy, které pomůžou tomu, aby prošla. Je to standardní, když říkáš, že ještě dalších 200 válečníků tady? To je unikátní schopností té esence mrazu. Jak jsem říkal, každá má jinou schopnost, tu tvou jsme ještě právě neviděli. A. Proto mě zajímalo, odkud. Protože
i když ses vysmíval tehdy. Ta cesta do toho podzlatí není pouze za zlatem. Orly velkou část svého života strávil na jihu v podzlatí. Říká se, že tam založil mnoho kováren. Mnoho různých kováren. Účelem mé cesty je najít je. Protože za tyto esence trpaslíci nutně potřebují. Čemu jinému než k vložení do sekery? Právě k vložení do seker, protože naši předkové nás zrovna sledují, a to velice bedlivě. Důvod, proč nepomáháme lidem jen tak, je, že máme spoustu vlastních starostí. Starostí, které začaly až poté, co si odešel. Na severu, na ledových planinách, se bojuje. Bojuje s kým? To zatím ne tak úplně víme. Vždyť tam to není možné. Něco se probudilo a trpaslíci, my, ne úplně vyhráváme. Proč takovou informaci neřekl hned? Proč jsme se tady handrkovali a nechal si znadávat ode mě? Protože dle platných zákonů trpasličího království nám nepatříš. A tím pádem s tebou nemůžeme sdílet informace, které bys mohl sdílet kdekoliv jinde. To víš moc dobře sám. Nicméně, jakožto nositel modrosvitu prvního stupně, a teď už mohu říct i trpaslík, který je schopen se omluvit, myslím, že ti v tomto ohledu věřit mohu. Proto přijímám tvou nabídku o cestě do podzlatí. Až na to přijde. Proto, pokud mě doprovodíš tam i zpátky, budu ochotný uvažovat o tvém navrácení. Ale než tahle cesta započne, tak tě budu sledovat. Půjdu s tebou kamkoliv půjdeš ty. A budu bedlivě vážit tvá rozhodnutí, která provádíš v lidské království. A tvé akce mi ukážou, zda si hoden toho, se i přes vraždu následníka vrátit zpátky domů. Pokud to přijmeš. Ty víš moc dobře, že by se moje sekera a moje schopnosti dost hodily k tomu, abychom to ano. Porazili to, co tam na severu je. Ale ne za každou cenu. Udělejme tuhle dohodu. Až budeš moct, až ti tví společníci dovolí, podnikneš se mnou cestu do podzlatí a zpět. Do té doby budu vážit tvé kroky. A potom se za tebe možná přimluvím velkého tribunálu. Protože pokud tam neuspěješ, tak budu viděděnec i já. A to víš moc dobře. Vím. Proto jsem se taky omluvil. Takže? Je to zajímavá nabídka. Já jsem vždycky věděl, že ta sekera není jenom tak nějaká sekera. Ano. Ale že Norlima kovárny je tam více esenci, o tom jsem nevěděl. To nikdo nepíše. A dokonce jsou nevratné. Jakmile ji tam jednou vložíš, už ji nevyndáš. A je jich pouze pět. Ty říkáš, že někdo má všech pět sekera? Jeden jediný z nás. Ano. Já přijímám tou nabídku. Pak jsme svázáni osudem, Borgaši. Protože pokud neuspěješ, tak se to sveze i na mě. Ale myslím, že jsem ochotný to vyzkoušet. Myslím, že jsem ochotný vyzkoušet ještě něco, co už jsem dlouho nedělal. To je co? Svěřit někomu do rukou jeho vlastní osud a rozhodnout se, zda za to stojí. A já budu dělat všechno pro to,
abys toho nelítoval. V tom případě, až budeš opouštět město, dej mi vědět. Půjdeme s tebou. Všichni? Patrně. Chci vidět, za koho se přimlouvám. Dobrá. Máme dohodu. Výborně. A teď mě někdo dělá ty papíry. Jen si píš. Jo. A odcházím zpátky do... Tam, jak se jí kam pítám. Ano. Máš tady pivo? Jo? Zrovna celý sud? Ty, mladý. Dones mi pivo. Zajler kouká, pak na kapitána. Kapitán na něj. Chovej se k němu jako k oceli, Zajler. No tak fajn, ano, a běží. V tu chvíli asi začíná téct pivo proudem. A tvůj osud je opět ve tvých rukou. Mám radu. To je dobře. V 12. nultý epizody možná rozhledal. Dragons 16. na čtvrtek, Borgáš. To řekl jak Lulan, tyjo. Ty jsi to řekl jako úplnej Lulan.